remercie énormément Madagaskaru! du championnat du monde, Karel Vela, bien sûr, le président de l'association tchèque des accompagne et les devants, et c'est le Madagascar et le jury. Olé! Dámy a pánové, historický okamžik pro Českou republiku. Česká republika hostí finalisty mistrovství světa v petánku. Týmy Alžíru a Madagaskaru. Et le chef de l'éducation, Kérétine Ladouani. Bonne chance à eux, délestation. No a nyní vám představíme druhého finalistu a tím je tým Madagaskaru. Et le deuxième finaliste de cette finale contre du monde, c'est Madagascar, avec comme joueur Citraka Andria Maman et Andria Mampianani. Natra Andria Manantani. Soren Tomitsiolana Aleka. Et Malika Andria Mampianana. Le délégué Jocelyn Ayaonarisana. Et son président Ruben Jacques Radelaya. Dámy a pánové, znáte jmenovitě všechny aktéry finálového zápasu, na který je Česká republika pyšná. Voilà, vous connaissez tous les acteurs de cette finale du championnat du monde, dont la Tchéquie est très fière de vous présenter. No a dále bych pozval na plochu, aby prezident České asociace petankových klubů Karel Dohnal přivedl i důležité osobnosti mezinárodního petankového dění. A těmi jsou pan Henri Bernard, předseda Mezinárodní federace petankových zemí. Monsieur Henri Bernard, qui a été le joueur. Pan Claude Azema, generální sekretář petanku na světě. Claude Azema, le secrétaire général de la Fédération de pétanque mondiale et du jeu provençal. No a za finance Mezinárodní federace se stará Michel Signer. Et Michel Signer, le trésorier général. A vám všem, co jste vážili se zkusem. Et donc le petit cadeau avant de commencer la finale, une chanson avec Karel et ses danseuses. Melodie, Les chanteuses. melodie, která patří všem petankistům, ale hlavně všem, kteří milují juniorský petank. Jmenuje se Dávno a pro vás je tu Xanadu. Jedem!
pánové, nám nezbývá, než posunout toto mistrovství světa do jeho vrcholu. Et donc maintenant nous allons commencer donc aux choses sérieuses, passer aux choses sérieuses. Dámy a pánové, týmy Madagaskaru a Alžíru se utkají o mistra světa v roku 2003. Et donc l'équipe d'Algérie rencontre l'équipe de Madagascar pour le titre de champion du monde. Poprosíme prezidenta Mezinárodní federace petangových zemí, aby vhodil finálový košon, abychom zahájili toto mistrovství světa. Et donc c'est le président de la Fédération mondiale de pétanque et de jeux provençal qui va lancer le premier bouchon de la finale qui opposera donc l'Algérie au Madagascar. Et pour que bon, tous les personnes le savent, les amateurs également, mais pour ceux qui ne connaissent pas encore ce sport, donc la finale se jouera en 15 points. Tak tedy pánové a dámy a pánové, trošku změna je, protože naši finalisté se musí taky trošku rozcvičit, takže na začátku hry vám slavnostně vhodí finálový mistrovský košon pan Bernard Henry, prezident Mezinárodní federace petanku. A ešte pre český publikum som chcel ako dodať, že samozrejme náš rozhodca pre Českou republiku je Jiří Šrubas. Prosím vás, já musím ještě uvést na pravou míru. Já musím uvést na pravou míru, protože celé mistrovství světa tady v Brně, v této krásné hale, v tomto špičkovém petankovém prostředí uváděl jazyce cizí, to znamená ve francouzštině, angličtině, částečně i ve španělštině, člověk, který opravdu je taková světová rarita. Bruno totiž umí spoustu jazyků, ale blbě umí česky, to skoro vůbec. A ještě hůř umí slovensky, kde žije. Proto tady byly ty ihriska, proto nemůže říct Šrubas, protože prostě to je Bruno. Potlesk pro Bruna! Tradiční záležitost finálových zápasů. Košel opouští hřiště a to znamená, že je před námi nová hra. Ne, 4 body. Máš 4 body. Pozor, změna přátelé, dámy a pánové. Alžírsko využilo situaci.
Jak to točíš? Točíš jenom koule nebo aj je? Je. No. Nebo koule to není, když nic nevidíš. Jasně, no. Banána 4 body pro Madagaskar. Jiska Ranžirsko. Pojďme, podpoříme. Tak ako naozaj nemôžem, vieš, nič sa nestane, čak keď prídem domov o 11, tak budem o 11, tak vieš, ako ide. Veď práve, že vždy to bolo. Ale i potom se tam jednou se jim nevydařilo. A neměli. Zbývla. Dámy a pánové, na hřišti končí souboj
bitve jak tam. No je to hezký, ale... Vidíš nejhorší, že v té kameře je to... Jedna lepší střela za druhou, dámy a pánové, to je finále mistrovství světa v Brně mezi týmy Madagaskaru a Alžíru. Ne, vystřelil, ale málo. Můžeme spolu župíček. Úžasné petangové okamžiky tady v hale v Brně. Co?
Mají 2 koule. Na Karol. Dvojku, jo. To je jedno. No jasně, no. Počkej, ještě to krásně, ne? Ale no. Musí s Frantem domluvit. Si to pojď. Pojď? Ne, ale... Takže to mají ve svém boxu. A to stačí. Ne, ty šťouky, co naše boxy nás, kde tam je třeba 20 cm. Vypadalo to vlastně nebo... No, teďka to... Tady než Alice. Alice hodí rovný, těm větším nechodí. To předmocení. Madagaskaru má 1 bod od titulu mistra světa.
Se pojede přes tu svoji cíl. Nejvzdálenějšího týmu, který přijel do České republiky i Madagaskaru, který se stal mistrem světa. Un pays qui est revenu de Madagascar, champion du monde. Dnešní sportovní odpoledne nekončí. Ještě nás čeká vyhlášení vítězů a dekorace mistrů světa. Čeká 9. mistrovství světa tady v Brně. Jmenujeme si je. Je to naprosto rozhodnutý, protože my s Brunem vám tady za malý okamžik představíme mistry, vícemistry a dokonce i samozřejmě ty, kteří si odnesou bronzovou medaili mistrovství světa pétanque juniorů pro rok 2003. Voilà donc, c'est fini, merci à tous d'être venus, d'avoir donc assisté à ce championnat du monde. Et dans quelques instants, nous allons vous présenter le médaillé d'or, le médaillé d'argent et bien sûr le médaillé de bronze. 3 dny úporných bojů tady na tomto hřišti. 29 týmů z 28 zemí se tady utkalo o to, aby se jeden z nich stal mistrem světa pro rok 2003. Pendant 3 jours, vous avez bien travaillé, on peut dire, vous avez bien joué. Et 29 équipes de 28 pays différents se sont affrontées pour désigner, soit élu, le champion du monde 2003, ici en République tchèque. Bravo! Vše už je rozhodnuto, už na tom nemůžeme nic změnit, ale můžeme vás pozvat na tradiční pro mistrovství světa v petangu závěrečný banket, který se koná v Povicentrum tady v Brně. A než k tomu dojde, tak vás pozveme jednou písničkou, protože jak by to už mělo být, když tady s námi dnes
bojovala mládež. Děti a mládež mistrovství světa juniorů pro rok 2003 tady v Brně. L'organisation était faite, le mode rien changé, mais on peut en tout cas vous inviter au banquet de ce soir, le banquet traditionnel hein, pour tous les joueurs, pour tous les délégués, pour tous les chefs de délégation. Donc, et avant la remise de médaille, Zároveň i černého kamaráda Martina Tankové je z Konga, ale on je to vlastně Čech. A protože je stále ještě léto, tak máme pro vás jednu písničku, která v českém jazyce znamená Hej léto. Bruno, přelož to všem ze celého světa. Hej léto se jmenuje naše písnička, kterou zaspíváme společně s Martinem Tankovem. Dámy a pánové, zveme vás na banket a tohle je přesně to finále, který stojí za to, aby bylo v České republice. Hej léto! Le CD donc, de Karel est en vente à l'entrée de la... Děkujeme vám a přejeme vám, abyste se z tohoto zážitku vůbec nevyspali a těšíme se s vámi na banketu mistrovství světa Petangu roku 2003.
jeunes. Et donc c'est l'entrée donc, des champions ici dans la salle avec l'Espagne qui a fini 3e, l'Algérie qui a fini 2e et Madagascar. Mais sur le champion du monde 2003 ici. Annie Bernard. Et bien sûr, les volontés des personnes importantes. Telle que M. Almirna, donc président de la Fédération internationale de pétanque et vos Pozveme na plochu i prezidenta České asociace petankových klubů, pana Karla Dohnala. Nous invitons également le président de l'association tchèque de pétanque, Karel Dohnal. Bravo! Bravo, Karel. A pozveme na plochu i pana primátora statutárního města Brna, pana doktora Duchoně, kde se umístil tým Španělska. À la 3e place, le ministre du monde, comme il faut dans la République tchèque, Léopold Central, donc l'équipe d'Espagne, avec comme joueur le Kaliningrad. To jsou 4 aktéři, kteří bojovali za Španělsko. Henri Bernard et M. le maire et Karel. Donc il y a 4 médailles, 3 personnes, on va y arriver. Záda. Měli si zelí fotky. Do mistrský lodi. Co? Bravo, bravo. Máte tady mistři světa v České republice, 9. mistrovství světa juniorů pro rok 2003. Všech reprezentačních týmů, kterých bylo rekordně
z 28 zemí v České republice a co je za 9 mistrovství světa juniorů rekordní počet. Brno se tímto loučí s mistrovstvím světa juniorů v petangu pro rok 2003. Dámy a pánové, to jsou ti, kteří se... Au moins une médaille pour l'organisation. Jak daleko 2 kolekce do Afriky.